Za dobu 20letého úspěšného trvání nesou veletrhy Tech Agro, Animal Vetex a Silva Regina známku prestižní akce s vysokým odborným kreditem. Veletrhy zemědělské, chovatelské a lesnické techniky se v Brně poprvé uskutečnily před 20 lety a dnes jsou třetí největší svého druhu v Evropě. O jejich velikosti a zájmu vystavovatelů nejlépe vypovídá kompletní obsazenost areálu celého brněnského výstaviště. Návštěvnost překonala veškerá očekávání a za 5 dní se vyšplhala k počtu 120 tisíc osob. Veletrh Tech Agro, to je ta dobrá zpráva, kterou pro vás dneska mám, je letos skutečně rekordní. Ten veletrh se stal za ty 3 roky skutečně jednou ze 3 nejdůležitějších akcí zemědělské techniky v Evropě a to, že nemusím zdůrazňovat, že má vysokou mezinárodnost, že se jsou všechny přítomny významné značky, je to dobře. Takže já bych chtěl popřát všem, aby se vám veletrh líbil, aby se podařil. Tech Agro, jednou za 2 roky největší událost v rámci zemědělského sektoru. Já bych byl velice rád, aby to, co tady zaznělo, že to je rekordní počet vystavovatelů, rekordní plocha, aby zde byl tedy i ten rekordní počet návštěvníků, aby zde se podařilo domluvit a uzavřít rekordní počet obchodních kontraktů, ale také Tech Agro, vždy jsem to také vnímal, že sloužil také k tomu, aby se lidé v rámci zemědělské veřejnosti mohli spolu vzájemně potkat, ti, kteří se dlouho neviděli na jiných akcích, pohovořit, udržet stávající přátelství a dokázat ten agrární sektor nadále rozvíjet i prostřednictvím této akce. Vrcholem veletrhu se stalo udílení prestižních cen Grand Prix. Zveme vás na další ročník veletrhů, který se uskuteční v roce 2016.